Lidi, my vás vítáme u nového videa a dneska jsem tady s Márou. Čus. Jako vždycky, s kým jiným bych tady byl a my pro vás tady máme takovou NG challenge. Jak vidíte, už se nám tady začínají farmit ty česty no opening. Za nějakých 13 čestek už budu mít legendary a potom asi za 25, to možná i míň, budu mít tu super magical, takže určitě dejte zvoneček, odběr, jestli ještě nás nemáte. A my už tady budeme dlouho zdržovat, jdeme na to. Ne. A my pro vás teda máme takovej ten challenge. Jmenuje se to takovej, jakože já nevím, jak se to jmenuje anglicky, on to má nějaký prostě svůj název. Ale v Česku je to prostě, že zakryjete půlku toho soupeřovo a nevíte, co se tam děje. Takže my budeme mít i takhle stlumený zvuky, aby to bylo pořádně zajímavý, a do zdržování vrhneme se přímo na to. Takhle si tady zakryjeme tu půlku obrazovky a můžeme na to. Ne. Tak. Takže můžeme vidět jenom půlku toho mostu, jo? Jo. Doufám, že jsem to teď nějak nepodělal. Doufám, že ne. Už tam vidím, že se tam něco hrne. Dal to moc. Ty. Ale tam má něco, čemu Valkýra dává zabra, tak tam radši. Tam takové. Ježíš, Valkýra. Dobře. Dneska mi padnul Ice Wizard z Free Česky, byl jsem na to docela. Bylo to docela dobrý, když mi padnul takhle. Byl jsem totálně vyhypovaný, nevěděl jsem co. Ježiš, tady se na mě valí nějaký velký půš. Já jsem zvědavý, co. Kolik máš turety? Tak, no, doufám, že jsem tě asi moc taky moc neumral. Ten ty máš tady builderský, ne? Jo, já jsem zničil jsem mu jednu turetu, už tady vidím, jak se to otřáslo, takže určitě, jo, tady na mě jde nějaký pušisko, musíme to takhle ubránit. A já tady něco zkusím. Tam asi nějak třáslo, nevím proč. O, ježiš, tady něco je na mý půlce. To se mi moc nelíbí, takovéhle puše, Máro. Ježiš, tak teď jsem, ještě, že jsem to tady na to udělal. Ježiš, tady je nějaký hok. A vidím, že máš asi ten. Ježiš, ne. Ne, Skarmo, prosím. Prosím, Skarmo. Ne, neubližuj mi. Dobře. Jinak nevím, proč můj X-Bow nejede. What the... Viděli jste ten glitch? Co to sakra bylo? Teď ten X-Bow sakra nejel. Tak my se podíváme tady na replay, protože já jsem neviděl. Jo, ona byla dole tureta, tak to už vím proč. Takže první souboj jsem vyhrál. Já si myslím, že deky měnit nemusíme, jestli si chceš měnit deku, můžeš. Ale potřeba to není. Já se podívám, co jsi měl, ne, nepodívám se, protože budeme ještě stejnýma dekama. Tak, už mě pozval a můžeme na druhou bitvu. Jinak tenhle challenge zkuste, je to hrozná sranda. Je to lehký udělat. Jenom na to je dobrý mít ty správné karty, ať
Ať ho pořádně vytrolíte vašeho spoluhráče. Ježiš, tady se mi přiřítil nějaký hok. A Xbox střílí někam do prostředka. Nemám rád Xbox. Je to vidět. Tady dám takhle. A už to asi jede na tu retu, už to vidím rovně. Ten Xbox. Tady takhle. Stavíme mordr. Něco hituje do toho mortaru mýho. Co to bylo? A, ježiš. Se nám žene Volkýra. To nějak udefendíme. Já jsem docela zvědavý, kolik má Mára dole sturety. Tady necháme vyhypovat elixíry. Děláme takhle trošku změnu. Ježiš sakra. Ježiš, na co to tam ten mortar teda střílí ten? No co tam Ice. Dáme takhle obraný mortar. To se nám to pořádně udefendí. A takhle ten hok, to se mi moc nelíbilo. To bylo špatný. Tam do něčeho peka hituje, ale tam pár do čeho. Mě zajímá, kolik máš turety dole. No, no, teď si mi ubral docela hodně dost. To jsem nečekal, takovej push. Tyjo. Ne. Skarma! Hej! Jo. Jo, vůbec jsem netušil, co tam bylo. Ou, ty jsi měl 400 pade na druhý turetě. Na to jsem měl 1080 a už jsem tady nejal skarmu. Já si asi vyměním deck. Vezmu si takovej. Tak si vezmeme naše normální. Radši normální? Ale ty máš, vole, 5 legend. Nemám graveyard na miner. Ty jsou mají k ničemu. No, to je pravda, no. Ale se tak asi grade up teď. Tak já si to tady trošku přeházím, udělám z toho nějaký použitelný, no. Na použitelný to moc nevidím, ale... Kdo ví, třeba s tím vyhraju, ale... Dost asi zdržování, myslím, že takhle ten deck je dobrý. Vyměníme, nebo už stačí. Se tady podíváme do planu, donateme nějaký karty, aby jsme byli sobecký. Já tě asi pozvu. Dobře, pozvím. Co mě? Tak jo. Tak se ukaž, co tam máš. Tam vidím nějaký velký... Ty kanče! Co to je? Já nevím, co máš... Ty máš to... Nevím, co máš. Něco taky velký. Ale toho peku jsme udefendili krásně. Do něčeho tam. Ježiš. Ty jsi taková svině. Minion hordu na mě.
Ty vole. Nemáš silnější účet, nemáš, nemáš. Ne. Nevzal jsi si. Dobrý, to je tak otřas. To nevče, to ne, Giants na to. Takhle tam. Počkej, elixír. Jo, lidi, víte, co naštve? Mára má dneska legendary čestku v shopu a má 499 gemů. Bez prdele. A za chvilku mám free chestu, tak možná ještě natočím nějaký video, jestli teda dostanu aspoň ten jeden gem. Tak natočíme video, jak otvírat. Stačil by v pohodě jeden gem. Prostě jakýkoliv. Cokoliv. Pro mě 25. Jo, ty máš taky velkýho. Velkýho malýho. Ne. Žijo, žijo. Já nevidím na čas, ne? Tak nevím, kolik ještě. Já taky vůbec nevidím. Ty jo. Tak tohle, jestli ubráníš svoji druhou teretu, tak klobouk dolů, ty jo. Smekám. Jestli ty ubráníš tohleto. Ha, no tak, asi jo. Ty vole, ten, no tak, tak nic. No a já tady to asi doufám to, že nevím, jo, no. Že tam mám peku, no. Jo, je to tam. Jsi žil Inferno Tower, tak jsi na svině. Já vím, ale my už to asi budeme muset vypnout. YouTube nám zakázal točit další videa. Takže čus. Čus.